Pro základní čtverec mám klubíčko Design Yarn a tady tenhle ten čtverec mi měří momentálně nějakých 45 až 46 cm, ale samozřejmě já jsem háčkovala tak, abych spotřebovala cca 500 metrů. Pokud budete utahovat jinak nebo použijete jiný háček, tak je dost možné, že ten čtverec budete mít jenom 43 cm, takže je potřeba na to pamatovat. Já si budu brát háček číslo 2,5, je to značka Tulip, tak aby jsme byli kompatibilní, jak se říká u nás, no a pustíme se do práce pro to háčkování. Na čtverec pro deku 4roční období si vezmu 3 nitku, beru háček číslo 2,5 a nejdříve začneme takzvaným magickým kroužkem. To znamená, je potřeba dostat přízi na háček tomhle způsobem nebo jakýmkoliv jiným, jakým děláte takzvaný magický kroužek. Já si vždycky chytnu tady to překřížení v té 8, aby se mi to moc nehýbalo a budeme začínat na 3 řetízková očka jako náhradu. To znamená 1, 2, 3 řetízková očka jako náhrada za první dlouhý sloupek. Dále nahodím do magického kroužku přes ty nitky všechny. Vedu háček, vytáhnu přízi a uháčkuju dlouhý sloupek. To je 2, protože náhrada je první dlouhý sloupek. Nahodím, háček vedu do stejného místa, vytáhnu a opět uháčkuju dlouhý sloupek. Jakmile mám hotové 2 plus 1 náhradu, to znamená jakoby 3 dlouhé sloupky, uháčkuju 1, 2, 3 řetízkové očko, nahodím a opět do magického kroužku vedu háček a uháčkuju opět první dlouhý sloupek, druhý dlouhý sloupek a třetí dlouhý sloupek. A opět zopakuju 1, 2, 3 řetízkové oko nahodím a opět do magického kroužku 1, 2 a 3 dlouhé sloupky. No to zatím úplně nevypadá, ale za chvilku z toho bude kolečko se 4 stranama. 1, 2, 3 řetízkové očko. Ty řetízková oka tvoří v podstatě roh toho čtverce. Nahodím. Háček vedu opět do magického kroužku. 1, 2 a 3 dlouhý sloupek. A teď pozor. Jakmile máme hotové 3 skupinky dlouhých sloupků, ukážeme si, jak se bude háčkovat tak, abychom zůstali ve středu obloučku. Ve středu obloučku je to vlastně takové lepší, protože nemusíme používat pevná oka. Jakmile máme uháčkované 3 dlouhé sloupky, uháčkuju 1 nebo 2 řetízková oka podle toho, jak utahujete, nahodím na polodlouhý sloupek a povedu háček do 3. nebo 2. očka náhrady. Podle toho, kolik budete těch oček háčkovat, tak do toho očka vedeme háček, protáhnu přízi na háček, mám 3 nitky, které pro polodlouhý sloupek zháčkuju najednou. Teď to nevypadá, ale když zatáhnete za tu středovou nitku, tak by vám měl vzniknout takovýhle čtvereček, přičemž jsme zůstali ve středu obloučku díky tomu háčkování s polodlouhým sloupkem. Co se týče další řady, tak budeme háčkovat jakoby v rubové části. To znamená, že my si otočíme tu práci a budeme háčkovat řetízkové očko místo krátkého sloupku a do toho obloučku, který tady vznikl, tak pod ten vedeme háček a jenom v tomto případě uháčkujeme si i první krátký sloupek, protože to řetízkové oko by nám tam jakoby zaniklo. Dále si uděláme řetízkové oko do vzoru a do středu, to znamená do prostředního z těch 3 dlouhých sloupků uháčkujeme takovou skupinku, což znamená, že nahodím, háček vedu do prostředního oka, vytáhnu přízi na háček, uháčkuju půl dlouhého sloupku. Nahodím, háček do stejného místa vytáhnu. Teď mám na háčku takovou jakoby jinou skupinku, ale já si uháčkuju pouze půl dlouhého sloupku, což znamená, že zháčkuju pouze ty první 2 nahozené nitky. A zase nahodím, do stejného místa vytáhnu přízi, zase to mám v tomhletom duchu,
Uháčkuju první 2 nitky pouze, tak, aby mi tohle zůstalo na háčku. Takže zůstanou mi tam 3 půlky dlouhého sloupku a to řetízkové oko, které jsem dělala před skupinkou. Teprve teď s nahozením zháčkuju dohromady a uháčkuju si jedno a druhé řetízkové očko. Pokračujeme dál a zopakujeme úplně stejně. To znamená, nahodím do stejného místa, vytáhnu přízy, půl dlouhého sloupku, nahodím do stejného místa, vytáhnu přízy, opět pouze s nahozením první půlka dlouhého sloupku, nahodím do stejného, vytáhnu, třetí půlka dlouhého sloupku. Teprve teď s nahozením zháčkuju a opět uháčkuju 2 řetízková očka a posouvám se ke třetímu a udělám to úplně stejně. To znamená opět 3 zháčkované dlouhé sloupky, které jsou háčkovány vždycky do poloviny a v posledním nahození potom zháčkujeme všechno dohromady. Takže 3, s nahozením zpracuju a teď pozor, řetízkové očko, krátký sloupek pod oblouček, řetízkové očko a do prostředního z těch 3 dlouhých sloupků uháčkuju úplně stejnou skupinu, jako jsem háčkovala v předchozím. Takže zkuste, potkáme se na konci řady, aby jsme si ukázali, jak se bude háčkovat dál, aby jsme se posunuli při háčkování tady tohoto čtverce. Jakmile máme hotovo, to znamená, že máme 3 skupinky po 3, budeme dodělávat vlastně konec řady. To znamená, po poslední skupince si uháčkuju řetízkové oko, najdu si to řetízkové oko, které jsem háčkovala, tohle je docela důležité, ať si tady omylem nespletete. To znamená, já tady mám řetízkové oko a krátký sloupek. Takže já se navléknu do toho krátkého sloupku, to řetízkové bylo pouze pomocné, protáhnu přízy a končím pevným okem a pozor, budeme zase otáčet a háčkovat do protisměru. To znamená, že já si práci otočím, klidně si můžete někam na papírek poznamenat, že lícová strana má šňůrku dolů a rubová strana šňůrku nemá, aby se vám to lépe pamatovalo, abyste věděli, v kterém směru, v které řadě máte háčkovat. A teď budeme háčkovat půl rohu. Půl rohu zase úplně stejně, aby jsme mohli zůstat ve středu obloučku. To znamená pro začátek 1 řetízkové oko, 2 řetízkové, případně 3 jako náhrada za dlouhý sloupek. Dále si nahodím a do toho stejného místa, jako jsem teď dělala vlastně pevné oko, tak háčkujeme první dlouhý sloupek, nahodím a ještě 1 dlouhý sloupek. Takže teď to nevypadá, ale vytvořili jsme právě půlku rohu, do kterého pak se budeme vracet a budeme do něj opět háčkovat řetízkové oko a polodlouhý sloupek, aby jsme zůstali ve středu, jako tady v téhle řadě. Dále nad touhletou skupinkou budeme háčkovat 5 řetízkových ok, to znamená 1, 2, 3, 4 a 5 řetízkových oček a musíme najít další krátký sloupek, nahodím a do něho budeme háčkovat roh. Roh znamená a roh budou tvořit 3 dlouhé sloupky, 1, 2 a 3. Dále 3 řetízková očka, nahodím a do stejného místa, to je důležité, opět 3 dlouhé sloupky. Že začne vznikat něco takového a opět překleneme tady tuhletu skupinu tím, že uháčkujeme 5 řetízkových ok, nahodím a opět se dostanu do krátkého sloupku tady v tomhle místě a v tom místě opět uháčkuju to stejné, to znamená do krátkého sloupku z předchozí řady háčkuju 3, 3, 3, neboli 3 dlouhé sloupky, 3 řetízková očka a 3 dlouhé sloupky do stejného místa. 1, 2 a 3. Opět uháčkujeme 5 řetízkových ok,
nahodím, překlenu, najdu další krátký sloupek a do něho háčkuju 3, 3, 3. Pokud se náhodou ztratí v tom, co byly krátké sloupky, tak si je doporučuji případně začít označovat, než to takzvaně nakoukáte, abyste se v tom nestratili. 3, 3, 3 a přiblížíme se ke konci řady, kde si ukážeme, jakým způsobem budeme končit, tak aby jsme zůstali opět ve středu obloučku. Teď už to začíná vypadat jako čtvereček. Takže 1, 2, 3, 4, 5, to je stejné, nahodím. No a teď si najdu tu naši náhradu, to je tady tenhleto místo, kde máme ty 3 dlouhé sloupky, respektive náhradu a 2. A do stejného místa já vedu háček a nejdřív si uháčkuju druhou půlku toho rohu, což jsou 3 dlouhé sloupky do jednoho místa. A poté budu končit opět ve středu, to znamená, že si uháčkuju jedno řetízkové očko, případně 2, podle toho, jak budete utahovat a jak se vám ty rohy budou jevit. A jinak nahodím, háček vedu a teď pozor, abyste si nesebrali prostřední sloupek, opravdu musíte najít to třetí očko náhrady z předchozí řady a ideálně přes obě dvě ty nitky v tom očku uháčkovat ten polodlouhý sloupek. Kdybyste šli vedle, tak byste si ten jeden sloupek takzvaně sebrali a neměli byste potom kam háčkovat tu skupinku, kterou jsme háčkovali tady. Takže máme celkem sympatický čtvereček a uděláme opět to stejné, co z předchozí řady. To znamená, že já si otočím tady tuhletu a začnu úplně stejně, jako jsme háčkovali tu předchozí řadu. To znamená nejdříve jedno pomocné řetízkové očko, jeden krátký sloupek pod oblouček, jedno řetízkové očko do vzoru a do prostředního ze 3 dlouhých sloupků uháčkujeme tu naši skupinu. To znamená nahodím, háček vedu do prostředního ze 3 a uháčkuju první půlku dlouhého sloupku, druhou půlku dlouhého sloupku, třetí půlku dlouhého sloupku, s nahozením zháčkuju, 2 řetízková očka a do stejného místa zopakuju ještě 2krát. No a tím pádem nám vznikne vlastně úplně stejný vzoreček, jako jsme měli z té předchozí řady. 2 řetízková a zopakuju. No a teď, jak budeme háčkovat dál, potřebujeme jedno řetízkové očko a tohle je důležitá pasáž, protože jinak by nám tady blomcalo těch 5 řetízkových ok. My ten krátký sloupek vedeme do prostředního, jakoby z té trojice, kterou jsme háčkovali obřadu. Takže jedno řetízkové oko, najdu si ten prostřední sloupek nebo prostřední skupinku. Vidíte, že mám ty řetízková oka volně a já háčkuju až ob jednu řadu dolů. A díky tomu, že udělám tenhle ten manévr, tak já vlastně zháčkuju nebo přeháčkuju těch 5 řetízkových ok pomocí volnějšího krátkého sloupku a tím se mi to krásně s tím čtverečkem spojí. No a dál už pokračujeme stejně. Opět řetízkové očko a opět skupinku do prostředního ze 3 dlouhých sloupků. Takže zkuste. Potkáme se po té skupince, abyste věděli, co s tím dál. Jak máme uháčkovanou první skupinku, opět pojedeme vzor, to znamená řetízkové oko a tohle je oblouček úplně stejný, jako jsme ho háčkovali na začátku řady. To znamená, že pod oblouček v rohu uháčkuju krátký sloupek, opět řetízkové oko a jakmile vidím 3 dlouhé sloupky, do prostředního z nich opět uháčkuju tu naši hezkou skupinku, 3 dlouhé zháčkované, 2 řetízková oka, 3 dlouhé zháčkované, 2 řetízková oka a 3 dlouhé zháčkované a zase se objevíme nad těmi 5 řetízkovými oky z předchozí řady, které musíme přiháčkovat, tak aby nám tam takzvaně nebloncaly. Takže já jsem teďka trošku zrychlila, mám 3 dlouhé zháčkované sloupky, to znamená, že ten roh
byť se to netváří jako roh, tak vlastně vytváří takovéhle obloučky. No a jak jsem říkala, my se objevíme nad těmi 5 řetízkovými oky a my ty 5 řetízkových ok nejdříve uháčkujeme řetízkové oko a překročíme je pomocí krátkého sloupku, který háčkujeme obřadu do středu z té skupinky, kterou jsme tam uháčkovali. To znamená, když se podíváte, tak tohle jsou právě ty 3 zháčkované dlouhé sloupky a do toho prostředního já vedu háček a uháčkuju přes řetízková oka jeden krátký sloupek a ono se to krásně spojí a vytvoří se takový jakoby oblouk. Řetízkové oko, na které nezapomenu, a opět jsem v rohu, to znamená, je to úplně to stejné, to znamená sem do prostředního háčku 3, 2, 3, 2, 3, řetízkové oko, krátký sloupek, řetízkové oko a opět do skupinky 3, 2, 3, 2, 3 a nad řetízkovými oky krátký sloupek potom do středu. Takže tímhle způsobem. No a my se potkáme na konci řady, jenom spíš proto, aby jsme si ukázali, jak se končí tato řada, zase ve středu obloučku a jak bude začínat ta další. A já věřím, že jakmile tady ten vzoreček najedete a uvědomíte si, do kterého a kam co pícháte a vedete, tak si potom myslím, že se vůbec nestratíte. Takže zkuste, potkáme se ještě na konci řady. Jakmile dojedeme na konec řady, tady se nenechejte zmást, protože tohleto je naše poslední skupinka 3 dlouhých sloupků, kterou ale tvoří 2 dlouhé sloupky a náhrada. Ta náhrada v tom mírně zaniká, takže proto vás to může plést. Jakmile jsme uháčkovali poslední skupinku krátký sloupek přes 5 řetízkové oko, tak nahodím. A tu poslední skupinku háčkujeme opravdu do toho druhého sloupku, protože ten třetí tam jakoby, ono tam chybí, protože je to ta náhrada, tak ať vás to nezmate. To znamená první půlka, druhá půlka, třetí půlka dlouhého sloupku, zháčkujeme dohromady, 2 řetízková očka a opět 3 dlouhé sloupky zháčkované do jednoho očka, to bude stejné, opět 2 řetízková oka a naposledy a budeme řadu končit, tohle je řada, která se končí pevným okem a přejdeme na další řadu a ta je taková zvláštní v tom, abyste se omylem nespletli. To znamená, jakmile jsem doháčkovala poslední skupinu, řetízkové oko, najdu si krátký sloupek, vedu do něj háček a ukončím pevným okem. Já to tady trošičku dám, jakoby rozložím, ono se to možná v tom jakoby bude tak jakoby ztrácet v tom melírovém. Ale je potřeba si případně v tomhle momentě označit ty krátké sloupky. To znamená tenhle krátký sloupek, tenhle krátký a tenhle krátký sloupek, abyste si je případně omylem nerozháčkovali, protože my teďka pojedeme řadu, ve které se háčkují ty dlouhé sloupky vždycky po 3. Ale ty rohy, vidíte, že ty rohy toho čtverce budou tady v těchto místech. Pokud byste teďka si omylem přehodili ten čtverec někam jinam, tak vám to nebude vycházet. Takže tohle je opravdu zrádná a těžká řada. Takže se soustřeďte a jak jsem říkala, klidně si ty samostatně stojící krátké sloupky označte označovačem, aby vás to nepopletlo. A tam, kde označovače nejsou, což jsou vždycky tyhle krátké sloupky ve středu, tak ty nám budou tvořit rohy. Takže teďka jenom opravdu zbystřete, já si to zase trošičku dám dolů a my se pustíme do háčkování další řady, která začíná půlkou rohu. Půlka rohu tvoří 3 řetízková očka, případně 2 za náhrada jako dlouhý sloupek, ale pozor, musíme se otočit a háčkujeme v protisměru, takže šňůrka dolů. A v tomhle momentě do toho místa, do kterého jsme háčkovali 3 řetízková oka, k tomu ještě přihodíme další 2 dlouhé sloupky. To znamená 1 a druhý. A to je to, co nám tvoří půlku rohu. Klidně si můžete to třetí očko, to znamená to poslední tady tohle zase označit označovačem, aby vás to potom pěkně navedlo, kam máte vést háček, až budeme na konci řady. Říkali jsme si, že nad těmito obloučky háčkujeme vždycky 5 řetízkových ok. 3, 4, 5, což je stejné. No a teď přichází ta část, kdy máme ten krátký sloupek, takový ten samostatně stojící. A to je právě místo, kde se háčkují 3 dlouhé sloupky, ale není to roh. To znamená, že tam uháčkujeme pouze 1, druhý a třetí dlouhý sloupek.
Opět uháčkujeme 5 řetízkových ok. A až tady v tomhle místě do toho krátkého sloupku vlastně mezi těmi dvěmi skupinkami, tak teprve sem budeme háčkovat roh. A ten roh jsme si říkali, že tvoří 3 dlouhé sloupky, tři řetízková oka a 3 dlouhé sloupky do stejného místa. Tohle je vlastně to, co nám v tom rohu vznikne. Přesuneme se dál, opět 5 řetízkových ok. A do toho krátkého sloupku, který je tady v tom snížené, nebo v té snížené části, měli byste tam případně ten označovač, tak si do něj uháčkujeme zase jenom pouze 3 dlouhé sloupky. To znamená, tady v tom místě netvoříme roh. No a zase následuje 5 řetízkových ok. A protože se objevíme tady v té zhuštěné části, kde jsou ty dva vzorky poměrně blízko sobě, tak do toho krátkého sloupku mezi nimi háčkujeme roh, který tvoří 3, 3, 3. 3 dlouhé, 3 řetízková, 3 dlouhé. Takže zkuste, my se potkáme na konci této řady, zase abychom si to pěkně ukončili a případně si ukázali další řadu, aby jsme si to zkontrolovali, že to máme všichni stejně. A 3. Já se zase blížím ke konci řady. Tady jsem to jenom zkusila vytvarovat do nějakého tvaru čtverečku, abyste věděli, že to opravdu čtvereček je a čtvereček to připomíná. Jakmile uháčkuju posledních 5 řetízkových oček, tak bych se měla dostat do toho dalšího rohu, abych uháčkovala druhou půlku rohu. To znamená, že mi tam chybí 3 dlouhé sloupky, to znamená první, druhý a třetí. A jak jsme říkali, budeme končit řetízkové oko a polodlouhý nebo dlouhý sloupek podle toho, jak to vychází. To znamená, řetízkové očko nahodím, jedu po řetízkovém očku té náhrady, kterou tady mám. To znamená tak, abych si omylem nesebrala oko prostředního sloupku. Do toho vedu háček, 3 nitky na háčku, u háčku polodlouhý sloupek a objevím se ve středu oblouku. Teď by to opravdu mělo připomínat stále čtvereček. Pokud je něco špatně, tak je dost možné, že jste si prohodili právě tady tyhle ty rohy a nedělá to, co má. Jakmile jsme uháčkovali konec řady, otočíme práci, opět máme šňůrku směrem k sobě. Když máme šňůrku směrem k sobě, tak háčkujeme skupinky. Ten začátek bude zase stejný, pomocné řetízkové očko, pod oblouček krátký sloupek, opět řetízkové očko, a jakmile vidím skupinku 3 dlouhých sloupků, tak do nich háčku, do prostředního z nich, tu naši skupinu, to znamená 3 půlky dlouhého sloupku, 2 řetízková očka, opět zopakuji 3 půlky, opět zopakuju 2 řetízková a do stejného místa další 3 půlky dlouhého sloupku. A mám hotovou skupinku. A protože se objevím nad těmi 5 řetízkovými oky, tady už to jde pěkně vidět, tak jsme říkali, že uháčku řetízkové oko a přes tu skupinku těch řetízkových ok obřadu do prostředního z těch 3 háčkuju krátký sloupek, opět řetízkové oko a objevím se ve skupince 3 dlouhých sloupků, kdy do prostředního háčkuju tu stejnou skupinu, co jsme háčkovali před chviličkou. Takže tady od této řady bych řekla, že už je to poměrně čitelné a viditelné. Tady už na to následující řadu byste se neměli splést, ale klidně si můžete do tohohle krátkého sloupku a do toho, co budete háčkovat, dát označovač, abyste věděli, že v následující řadě do toho označovače patří pouze 3 dlouhé sloupky a až teprve v tomhle místě mezi těmi jednotlivými oblouky budou vlastně pasovat 3, 3, 3, tak abyste tam pokračovali v rozšiřování těch rohů. Takže já tady udělám zase tu naši skupinku,
No a já si myslím, že jste naprosto a perfektně vybavení pro háčkování celého čtverce na deku 4roční období. A my se můžeme potkat v další části videa, která bude ukazovat, jak se bude dokončovat háčkování a obháčkování čtverce. No a potom už bude záležet jenom na vás, abyste zvládli v průběhu roku uháčkovat 12 takových čtverců a my si potom v nějaké další části ukážeme, jakým způsobem ty jednotlivé čtverce zháčkovat tak, aby nám z toho vznikla deka. Takže zkuste. Jenom připomínám, že celý návod na tenhle čtvereček, psaný i kreslený, odkaz pod tímhletím videem, stačí rozkliknout text. No a já se budu těšit na ukázky vašich čtverců ve skupince na Facebooku, ve které budeme mít speciální chlubící vlákno. Takže zkuste, ať se vám zatím daří. Ahoj, já jsem zpátky se čtvercem na naší roční deku. Tady si uděláme kontrolní měření předtím, než si deku olemujeme, nebo ne deku, ale než si čtverec olemujeme. Já mám teď momentálně bez vypnutí nějakých 42 cm a přitahla jsem si středový konec na rubovou stranu, to znamená, tohle je moje rubová strana a takhle bude vypadat lícová strana. My v téhle části vždycky v té lícové straně háčkujeme ty vějířky, v rubové háčkujeme dlouhé sloupky řetízková oka a my si v téhle části ukážeme, jak tenhle čtverec budeme lemovat ve 2 řadách. Vrátíme se na druhou stranu a budeme háčkovat v lícové straně, to znamená ta, která bude potom vidět. Řadu budeme začínat tentokrát na 3 řetízková očka jako náhrada za první dlouhý sloupek a v tom rohu uháčkuju 1 dlouhý sloupek a přejdu na háčkování tady těch sloupků. Tam budeme háčkovat pouze 2 ty sloupky, to znamená 2krát uháčku do dlouhého sloupku dlouhý sloupek a přesuneme si pod řetízková oka. Pod řetízková oka budu háčkovat nejdříve první 2 dlouhé sloupky a tak, jak jsme předtím háčkovali krátký sloupek přes ty řetízková oka, tak to zopakujeme úplně stejně, akorát to uděláme s dlouhým sloupkem a doháčkujeme 2 dlouhé sloupky pod řetízkové oko. To znamená, v té oblasti, kde je 5 řetízkových ok, tam bude 5 sloupků, akorát s tím, že jeden jde vlastně do té kytičky obřadu dolů a pak máme 2 samostatné dlouhé sloupky. No a přesuneme se tady do té naší trojice a tady uháčkuju první dlouhý sloupek, druhý dlouhý sloupek, následující sloupek háčkovat nebudu a přesouvám se opět pod řetízková oka, kde opět uháčkuju 2 dlouhé sloupky, třetí dlouhý sloupek přes řetízková do kytičky a opět 2 dlouhé sloupky do konce té pětice. Pokud by se to někomu začalo výrazně stahovat, to znamená, že by to tady nedělalo dobrotu, tady v téhle části, tak máte 2 možnosti. Buď můžete háčkovat všechny 3 dlouhé sloupky, které tady jsou v tom vzoru, to znamená, my vždycky jeden přeskakujeme a vlastně háčkujeme až pod řetízková oka, tak můžete háčkovat všechny 3 sloupky, to je jedna varianta, anebo potom místo těch 5, co jsou tady, tak můžete třeba jednou háčkovat 1, 1 a 2 a v tom dalším kole, tak jak to, nebo v té další kytičce třeba tak, jak to máme my. To znamená, že by to bylo tímhle způsobem na střídačku. Takže zkuste a my se potkáme v rohu, aby jsme si ukázali, jak se bude háčkovat roh. Jakmile jsem doháčkovala na konec řady, krásně mi ten kraj drží, nikde se to nevlní, takže jak jsem doháčkovala do rohu, uháčkuju 2 dlouhé sloupky do dlouhých sloupků, nahodím a pod ta 3 řetízková oka uháčkuju 1 dlouhý sloupek, druhý dlouhý sloupek, pozor, řetízkové očko nahodím a vlastně další 2 krajové dlouhé sloupky půjdou také do rohu. Je to začátek řady, to znamená, že v rohu je 2 řetízkové 2 a najedu na ty první dlouhé sloupky a opět uháčkuju z těch 3 jenom 2 a přesouvám se na háčkování pod řetízková oka, kde jsme si říkali, že se háčkuje 2, 1 do kytičky a 2. No a tímhle způsobem obháčkujeme komplet celý tady tuhletu stranu toho čtverce, respektive 4krát stranu čtverce. No a potkáme se na konci řady, aby jsme si ukázali, jak by to mohlo potom pokračovat dál, pokud bychom chtěli a asi budeme chtít ještě 1 řadu tady toho našeho čtverce. Jakmile dojdeme na konec řady a ukážeme si, jak háčkovat poslední část v rohu před koncem řady,
Já jsem oháčkovala 2 dlouhé sloupky do dlouhých sloupků, budu háčkovat 2 dlouhé sloupky pod řetízková oka v rohu. My jsme tam měli krátký sloupek a polodlouhý a řadu budu končit. Normálně jsem dělala jedno řetízkové oko, takže já tady udělám krátký sloupek anebo polosloupek, podle toho, jak vám to půjde, to znamená do 3. očka náhrady vytáhnu přízy a oháčkuju krátký sloupek a pod tady ten krátký sloupek budu háčkovat v rohu poslední řadu. Co se týče poslední řady, opět budu háčkovat 2 řetízkové nebo 3 řetízkové místo prvního dlouhého sloupku, nahodím pod ten krátký sloupek, to znamená do toho pidí otvoru, který tady je, tak vedu háček a uháčkuju dlouhý sloupek. A teď pozor, budeme háčkovat dlouhé sloupky za zadní nitku. Tady tenhle ten první, co tady je, tak ten úplně nepůjde, protože tady jsme končili vlastně ve středu obloučku, takže on tu zadní nitku úplně nemá. Takže tady musíme uháčkovat normální dlouhý sloupek, takže je to jakoby dlouhý sloupek do náhrady. Ale od toho následujícího už to půjde, takže nahodím, on se mi trošičku posunul, ale nebojte se toho a beru pouze zadní nitku a uháčkuju dlouhý sloupek. Takže nahodím, když se na to očičko podíváte, tak ono má přední nitku a zadní nitku a když povedete ten háček takhle z vrchu jakoby, tak naberete pouze tu zadní nitku a uháčkujeme dlouhý sloupek. Ono to udělá takový, řekněme, hezký okraj, protože tam vynikne právě ta vynechaná přední čárka nebo přední nitka a vznikne právě takový jakoby jemný vzorek. Pokud by se to v téhle řadě někomu vlnilo, já jsem háčkovala celou dobu 2,5, ale je dost možné, že na tuhletu poslední řadu bych klidně vzala háček 2,2, to znamená 2,2, abych to měla takové jakoby pevnější, protože se jedná o poslední řadu. A zpravidla ty dlouhé sloupky za zadní nitku, které teďka děláme, tak oni trošilinky jsou takové jakoby volnější, takové načechranější. Takže z toho důvodu je dost možné, že to nakonec kousek odháčku a pak to vyměním za krátký, za 2,2 háček. Co se týče háčkování, vidíte, že háčkuju ve stejném směru, takže na tuhletu poslední řadu už jsem neotáčela. Je to z toho důvodu, abych ty sloupky měla tak jakoby úhledné na lícové straně a tím, že háčkuju pouze tuhle řadu a tuhletu předchozí, tak by se ten čtvereček neměl začít stáčet, ty 2 řady by ho neměly roztočit, takže to by mělo být fajn. No a já si myslím, že my se potkáme v rohu, aby jsme si ukázali, jak to bude vypadat. Já jsem chtěla kousek odháčkovat, abych vám ukázala, jak vlastně vypadá ta čárka, ten roh toho, nebo roh ne, ale ten vzorek vlastně za tu zadní nitku. No jak jsem říkala, pokud by to někomu se teďka vlnilo, nebo to bylo moc volné, vemte 2,2 háček a pokud je to v pořádku, tak se potkáme v rohu. Jakmile dojedeme do rohu, tady jenom bych chtěla ukázat, že jsem háčkovala do tohohle sloupku, do tohohle za zadní nitku a pak tady je to jednořetízkové očko, tak abyste si ho nerozháčkovali. A po to jednořetízkové očko vedu háček a uháčkuju jeden dlouhý sloupek, pak uháčkuju druhý dlouhý sloupek, řetízkové oko a 2 dlouhé sloupky do stejného místa stále. Já jsem nakonec vzala ten háček 2,2 a je to lepší, takže háčkuju 2,2. A jakmile mám udělaný roh, to znamená 2 řetízkové 2, tak musím uháčkovat tenhle ten sloupek. On se dělá hůř, tak jenom abyste ho omylem nepřeskočili. Když si ty sloupky pěkně posunete a otočíte směrem nahoru tu práci, tak tam ten háček krásně projede a zase za tu zadní nitku uháčkujeme dlouhý sloupek. Jak jsem říkala, tím, že háčkujeme jenom 2 řady, tak se nám to neroztočí. Kdybyste takhle háčkovali dokola a pořád píchali do stejného místa, tak by vám utíkaly ty středové jakoby švy, když to řeknu, nebo ty středové cípy rohu. Takže zkuste. No a já si myslím, že je to všechno. Řadu budeme končit takzvaným pevným okem, to znamená protáhnu. Tentokrát nebudu končit na krátký sloupek, ale řetízkovým okem a na pevné oko. No a takhle to vlastně vypadá, ten vzoreček krajový. A myslím si, že to právě je takové hezké, zdobné a sympatické. No a my se můžeme potkat v nějaké další části, až budeme případně zháčkovávat tady tyhle ty čtverce deky dohromady. Takže zatím, ať se vám daří 12 čtverců, no a pak se potkáme, co budeme dělat s tím dál.